pak já se vypravím, kam pak já se přemístím, jen se čajem posilním. Díky hrnku nejvíce, to dnes budou teplice. Od cibuláku kolem cibulového záhonu podívejme se na panorama Teplic z výletního místa Doubravka. Původně středověký hrad byl přestavěn Bedřichem Omanem v roce 1885 v duchu neogotického romantismu. Přirozené dominanty města, lázeňské vyhlídky a kostelní věže svádějí dnes nerovný zápas nejen s komíny a vodárenskou ufonskou věží, ale především s cik-cak rozházenými panelovými domy. Cibulákový tyrák nás veze do údolí. Naší první zastávkou bude Škvárovník. První romantická stavba v Čechách, možná i v Evropě, nevznikla záměrem architekta, ale náhodnou intuicí zednického mistra France Jarkého. Ten, aby ušetřil, používal starých vyzdívek sklářských pecí, strusky, kamenů, cihel, jež navršil do pohádkové zříceniny Škvárovník již v roce 1805. Nahoře ve válcovité věži této bizarní stavby byla vyhledávaná kamera obskura. To všechno nabízel Škvárovník. Proslulá výletní restaurace. Guten Tag! Jako na zavolanou, dal bych si ovčí sýr a sklenici piva. Aber nein! Já tady posledně obsluchovala pana Richarda Wagnera. Ten tu složil náčrt k opeře. Zákaz lásky. Jenom na malou filinku jsem si odskočila. Takhle to padne. A viděla jste Kaiser Franz Warte? Ale ne. Ale vy asi také ne. Kom, kom. Maria, das ist große Loch, veliká díra okolo. Tak to dopadla stavba z roku 1877, kterou architekt Gustav Jirsch přímo komponoval jako vzorník prvků historických slohů. Ale k čemu to vykopali? Tady asi měl být bazén, zkušebna, showroom, podnikatelsky okázalý dům. Showroom? Neznám. Na servu. Servus. Po Wagnerovi zbyly listy partitury, po Mozartovi v Teplicích dokonce socha. Pomník od známého německého sochaře France Metznera z roku 1915 nám předvádí rozverného, spíše subtilního Mozarta jako z Nibelungu vystoupivšího deseti bojaře. Mozartova koule nás nasměrovala k prohlídce lázní. A zde to všechno začalo. Pravřídlo. Lázně Teplice zažívaly svůj zlatý věk již od počátku 19. století. A tak kromě honosných eklektických paláců zde nalézáme i takováto lahodná empírová průčelí. Teď chvíle, která nám ozdobí den. Lázeňský dům, Beethoven.
hlavní hale s rafinovaně se proplétajícím trojrameným schodištěm si povšimneme především stropu s romantickým, bohatým dekorem. A pojďme dál, jak se čas do stropů podepsal. Nad námi florální výmalba národního slohu 20. léta. A pozor, ferum aluminiový podhled svědčí o tom, že soudruzi nastupující přestavby chtěli být moderní. Moderní a pozvali si italskou firmu Feal. 90. léta, jiný rastr. Sádrokartonový flastr. Než ukvapeně rekonstruovat, je lepší počkat na dobu, která vrátí architektuře původní výraz. Městské secesní lázně z roku 1906 stále čekají. Aby se dočkali. Právě projíždíme ulicí Mlýnskou, kde si tvrdě uvědomujeme násilně přerušený vývoj Teplic. Z rozervaných vnitřností stržených domů kvílí minulé zmizelé životy. Nedostavěné smělé plány obrovského balného provozu z 80. let skončily tímto hmotným betonovým rozestavěním, kterému život absurdně vdechli až bezdomovci současnosti. Na Masarykově třídě nalezneme vedle sebe hned několik paláců. Ardekové kino Olympia, Hotel de Saxe, se čtyřmi svalnatými titány, neorenesanční Villa Flora a za ní jsou narýsovány přesné linky jednoho z mála teplických funkcionalistických domů Concordia, projektovaném v roce 1931 Maxem Lossem. Budova s kancelářemi a byty je horizontálně členěna pásy oken. Dům vertikálně prostupuje věž, původně s hodinami, která v sobě zahrnuje výtahovou šachtu a schodiště. Concordii spojí se zemí obchody, nad kterými jsou průběžné výkladce kavárny. O záměně dřeva v bílý, šedý kov, o tom škoda slov. Stopy minulosti nalézáme už jen na schodišti s travertínovým obkladem a dále v sále, kde ještě kruhové profilace stropu svědčí o noblese první republiky. Dnes je restaurace otevřena pouze během jednodenních organizovaných výletů saských Němců. Essen, trinken, tanzen, singen. Und kouzelní. Mezi svíčkovou, polkami a becherovkami dochází k virtuálním restitucím, sahajícím až před Benešovy dekrety. Nebuďme však jednostranní. Podívejme se na dobu ještě před Benešovými dekrety. Tehdy v panoramatu Teplic dominovala kopule židovské synagogy, která byla v roce 1939 Němci vypálena a zbořena. Doufám, že druhá dominanta, evangelický kostel apoštola Bartoloměje, je stále na svém místě jako kostel. Vznikl podle projektu Augusta Stillera v roce 1864. Výrazná trojlodní silueta s přecíněvou halou svědčí o tom, že inspirací byla starokřesťanská bazilika. Později dostavěná zvonice Campanila z roku 1882 podle plánů berlínského architekta Ludvika Persia vyvolává iluzi, že nejsme v severních Čechách, ale v severní Itálii. Jak úžasný bude interiér! Ne, tam nepůjdem. Je tam hospoda. Interiér září všemi barvami. Bar je tam, co byly varhany. Nakazatelně divokej. Místo kněze disjokej. Kdysi tu znělo miserere. Dnes hlučné liquore. Otázkou zůstane, zda takto nechat stát, nebo zda nechat zmizet v sutinách.
Jste někde v Lázeňském parku prý Beethoven a Goethe potkali samotnou císařovnu. Hle, císařovna se svým dvořanstvem. Jen zůstaňte do mne zavěšen, ať oni ustoupí nám. My to neuděláme. Beethovenovu hrdost po řadě let vystřídala stranická servilita, která přetrhla historické předivo. Zámecký park v konci 20. století zdobil skleněný srp a kladivo. Na jejich místě je dnes kašna od ústeckého architekta Michala Gabriela z čirého a barevného skla, kterou na nekonečně mnoho způsobů oživuje tekoucí voda. Takže teplice nejsou pouze porcelán, ale také sklo. My jsme sem přišli ale kvůli domu, který je na druhé straně křižovatky. Expresivní nároží z 30. let dokazuje, že i sociální výstavba malometrážních bytů může být téměř sochařským dílem. Vzdálený příbuzný Einsteinovy věže v Postupimi od Ericha Mendelssohna. A Deutsche Stadttheater, později Krušnohorské divadlo Teplice. Tato zřejmě nejrazantnější stavba 20. století v Teplicích byla postavena v roce 1924 podle projektu drážďanského architekta Rudolfa Bicana. Její nepřehlédnutelné imperátorské tvarosloví prozrazuje, že budova byla možná zamýšlena také jako sídlo sudeto německého sněmu. V pozdější době, ale s podobně nenaplněnými ambicemi, byla navržena kolonáda, vedoucí jakoby odnikud nikam. Její mírné půdorysné zakřivení je tečnou kulturnímu domu. Mašinistní stavba z ateliéru Karla Hubáčka byla projektována s průmyslovou velkorysostí. Ale přeci jen k lázeňskému šumění pramenů patří více jemný, drobný, takřka cukrárenský detail. Z kolonády nás do parku zavolá zarostlá ocelová pergola. Konstrukční pavučina geodetické kopule. Teplota bohužel dnes míň než na nule. Teplické náměstí Svobody je typickým příkladem, kdy se časy živelně a brutálně srazily jako vlaky. V blízkosti individualistického domu se zdobnou fasádou z glazovaných cihel jsou plochy k pronájmu, nezamýšlené jako obchodní dům New York. Pak se náměstí propadá do neurčitosti socialismu, i když zde je paradoxně velice konkrétní obchodák Prior se svým tradičním druhým plánem panelových domů. Telekomunikační budova čučí do náměstí svými plechy a nakonec jako balík dodaná pošta, nemastná, neslaná. Náměstí uzavírá provinční renesanční budova radnice, kde na místě posoše Josefa II. Původně stál náš starý dobrý Mozart. A opět stojí, sousoší ožívá. A bambule bijou bác. Bambule bijou bác. Bambule bijou bác. Bambule bijou bác. ČT2, žasnoucí architekt, Teplice, živě!
Dalšího funkcionalistického domu se dočkáme na Benešově náměstí. Jeho moderní odkaz nese v sobě nejužší hotel v Evropě, hotel Vienna od architektů Míška a Sedláčka z roku 1998. Vzpomínka na brněnský avion Bohuslava Fuchse? Škoda jen, že klid, který si drží obytný funkcionalistický dům od parteru až po poslední patro, si nepodržel i hotel Vienna. Ten se být dobově zajímavý na každém patře a na každém trochu jinak. I love you, my baby, my sweet cherie. V teplických Stínadlech nalezneme nejen fotbalový stadion s novou až dekonstruktivistickou střechou, ale také vlasteneckou základní školu architekta Milana Babušky, která na svých základních hmotách ještě vláčí zbytky národního slohu. Mateřské sousoší vychovatelsky dohlíží na současné trhovecké hemžení. Ale i trochu skrytou funkcionalistickou vilu. Pražský německý architekt Kurt Spielmann v roce 1934 muzicky navršil jednoduché kvádry a v lapidárních plochách pak prořezal obdélníkové mnohoočí. Dům, v němž byla donedávna mateřská škola, byl předčasem razantně rekonstruován. A přestože byly použity současné materiály a technologie, opět dobře slouží pohodlnému rodinnému bydlení. Pastelová hala s původním dřevěným schodištěm skrývá za svými mnoha dveřmi prostorová překvapení. Paní domu v naději, nebudeme rušit. A za dalšími dveřmi šťouchnem raději. U Duchcovského viaduktu nepotkáme ani dělníka, ani četníka, ale zámeckého knihovníka. Giacomo Casanovu. Buongiorno, signore architetto. Avanti! Ta stavba čejstvím přímo křičí. A divíte se? Zde, v německé převaze, se první české gymnázium pro okres Teplický, Bílinský a Duchcovský muselo tvářit echt bémiš. Národní sloh? Architektem této školní budovy je profesor Umprum Ladislav Skřivánek. Škola dána do užívání v neděli 22. května 1927, ale v neděli? Staré latinské přísloví říká, že pravé české kuropění je nejsnáze zapamatovatelné v neděli. Přísloví. Zde jsou jich plné stěny. A? Silou proti mdlobě, vzdorem proti zlobě, ale láskou k sobě, láskou. Nejprv sestup k žákům a pak je povznášej k sobě. Pravda vítězí, smělé tvrzení nespa? Není-liž pravda? Nikdo se neučí lépe, nežli ten, kdo učí se z lásky. Z lásky. Bene, bene. Oh, prostorná gymnaziální aula. Zde studenti uplatňují své představy ve výtvarných akcích, jako například happeningu, performanci, body artu, fyzickém básnictví, ostatně jako všichni postmodernisti celého světa. Hle, bysta Masaryka od německého sochaře Hermana Cetlicera. Žák českého umělce Josefa Mařatky? Během války byl zajat ruskou armádou, ale podařilo se mu uprchnout. Do Duchcova se už nikdy nevrátil. V
Čechách přichází úcta a vděk až po létech. Arrivederci, signore architekto. Arrivederci. Jak nám zmizel Casanova v zámeckém parku, stejně málem zmizela Rainerova freska na nebevzetí Panny Marie ze špitálu, který byl idiotsky zbořen kvůli nikdy neuskutečněné povrchové těžbě. Naštěstí architekt Jan Sokol vyprojektoval v konci 60. let tento kubismem inspirovaný lichoběžníkový květ, sedící na brutalistních, bruselsky rozvolněných stěnách. A všechno schovývavě sledují čtyři alegorie Matyáše Bernarda Brauna: láska, naděje, víra a trpělivost. I tento misionářský čin se poněkud minul svým účinkem. Betonová kopule má jiné fyzikální vlastnosti než původní cihelná klenba. A freska pracuje a pracuje a pracuje. Tak to byly cibulákové teplice. Poničené i vzkříšené, smutná i šumná, smě si se.